Ahoj lidi, tady vás vítá Rebelka. Mé správné jméno je Marie Vojtechová, 2TB, jo. Najdete mě takhle po jménem Marie Vojtechová na Facebooku. Na YouTubeku jsem Rebelka, to je snad, no, spíš logické, no. A chci vám jen říct, že budu ráda, když se na mě budete koukat, na mé nové videa a tak. A určitě budou nějaký další, třeba s mým bratrem. S bratrem, no, hlavně. Protože sestra je nepřístupná tak trochu. A můžu tam dát jedno starší video, kde strašně chechtá. A já to vypadám potom jak debil, ale to nevadí. Pro srandu cokoliv. Jsem právě ve Františkově. Bydlím tady, no. Koukněte, tady to je pěkný. Můj pes Flíček. Takže jste tady viděli v parku. A jsem ráda, že tu můžu být. Takže zatím ahoj. A držte mi prosím palce.